Ahoj, já vás vítám u další epizody podcastu 69 dní po splatnosti. Mám tady dneska dalšího hosta, je to Honza Staněk. Honza má dvě zajímavé oblasti, kterým se věnuje. Je to především spoluzakladatel firmy Purple Ventures, kteří se věnují investicím a podpoře startupů. A je také autorem kanálu Electrodead, který propaguje elektromobilitu a čistou energii a minimálně na YouTube máte už 35 tisíc sledujících, nějakých 8,5 milionů zhlédnutí a skoro 600 videí. Takže Honzo, vítám tě tady. Děkuji za pozvání. Krásný, energický den. <laughs> Děkujem. Hele, možná mně přijde, že hrozně hezky vlastně vystihuje to, čemu se v životě věnuješ, to, za jakých okolností jsme se potkali. My jsme se prostě potkali na nějaké e, akci, kde si víceméně reprezentoval Purple Ventures, ale zároveň jsme se potkali, takže e, jsem ti uvolňoval místo na elektronabíječce, protože jsi tam přijel elektromobilem. A to je vlastně ve finále přesně to, co ty děláš. To jsou dvě věci dohromady. No a mě by zajímalo, kde je vlastně Honza Staněk. On se stane je táta, milující manžel, 28. rokem a uh, investor a uh, člověk, který se vlastně vznikl jako koníček, se snaží inspirovat milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii. A je to uh, mimořádně seriózní koníček teďka mm -hmm. pátým rokem. No. A nežiješ jakoby dvojí život? Nemáš občas pocit takové rozpolcenosti mezi dva fakt jako obrovský projekty už? Se s tím jako v harmonii, jak to máš jako rozdělený? Hele, většinu času s tím harmony jsou jsem, ale mm. teď jsou jako teď jako extrémní pro mě, jako já makám 70 hodin týdně teďka prostě je potřeba zabrat. A uh, tak uh, to je potom jako um, já vlastně nic jako co by se konvenčně dalo označit jako work life balance, a tohle vůbec neřeším. Mm. Prostě t, ty, ty dvě velké angažmá jsou moje, můj život. Mm. A já jsem v nich víceméně v životním flow. Akorát si potřebuji hlídat to, abych je, jako ještě byl jako zdravý a, a, brousil tu pilu, abych jako dost spal a tak, co se mi na daří. Mm -hmm. To zdraví je super, to musím zaklapat a celý život, ale a, a, a abych dělal ty věci citlivě v určitý rodině, aby to nebylo úplně jako na jejich úkor. No a seš, se s tím vlastně v pohodě, jak to, máš, jak to dneska máš, kolik té práce máš? Říkáš, že ji máš hodně, ale vlastně vadí ti to vůbec nebo tě to baví? Já, jak říkám, já jsem, já, já tripím, eh, v vozovkách eh, štěstím středního věku, takže já jsem, já dělám jenom smysluplné věci s lidmi, kterých si vážím, kterých mám rád, jak na té investiční straně, tak, tak na té elektrodet straně, kdy to je moje jako svobodný médium, kde si dělám to po svém, mm -hmm. jako nějak jako srdíčkem a s rozumem a, a hezky to funguje. Jo. Já, jako, já se v tom trošku vrtám, já to nemyslím vůbec kriticky nebo zle, naopak spíš jako to beru obdivně, že opravdu jsi schopen táhnout takhle dva velké projekty a, a věnovat takové množství času tomu. A vlastně by mě zajímalo, jak to vnímá tvoje okolí, takže rodina a podobně, jestli jsou s tím taky v pohodě. Vy to máte asi pravděpodobně už spolu naučený, já jsem se díval, že vy jste žili i nějakou dobu v Číně, protože jste tam pracoval, takže ta rodina to asi zvyklá, ne? nemá s tím problém prostě. Tak ta, teď teď prostě mám třeba extrémního test cestování, že jsem mm -hmm. schopný být čtyři dny v týdnu mimo mimo domov a to je moc, jo, protože mm -hmm. dělám fundraising do Purple Ventures 2, připravujeme nový fond, ten byl lucemburský, je to miliarda korun, investujeme mm -hmm. do příští čtyři roky, uděláme 60 investic do technologických startupů ve střední a východní Evropě. A věnuji se něčemu, co je fundraising, je, že i ten fond potřebuje peníze. Že? My, mm. my tam poměrně velký, zhruba třetinu toho fondu dáváme vlastně z té purple holding skupiny, komitmentu do toho fondu, jako prostředky do toho fondu, ale ty dvě třetiny je potřeba narizovat zvenku. Mm. A to je teďka je vlastně období, kdy fundraising pro uh, startupy pro neziskovky i pro ty fondy je vlastně náročný to období. Takže mm -hmm. to jsou, to budou stovky setkání s lidma, bohatýma mm -hmm. lidma, že jo, aby, aby se stali investory a to prostě jako tamto cestování je nezbytný, protože říkám, že teď je období, kde prostě potřeba zabrat a já mám prostě tisíce kilometrů často jako týdně najezdím mm -hmm. a tak. A takže to je náročný, a to je, jako to, to je jako pro tu rodinu náročný, je to citlivý a zároveň ano, a vlastně, když, když jsem třeba začal tvořit jako elektrodé tak já to je jako ta chemička já vlastně publikuju dvě až tři videa týdně a už teďka ta frekvence je ne? 552 videí jsem vypublikoval hmm. já ja. ja, ja, za mnou je tým čtyř lidí kteří hmm. na té elektrodé straně a vlastně já všechno, co jde, tak už je jako delegované. Jo. Mm -hmm. Ale, ale ten natáčení si dělám sám, samozřejmě vztahy s těmi, kterým, se kterými dělám ty rozhovory, nebo mm -hmm. automobilkama a tak dále. Takže to, některé věci se úplně outsourcovat nedají. Ale takže co jde, to, to už mám jako delegovanou tu práci, aby se to vůbec jako fyzicky dalo. Takže já videa už tři roky nestříhám, mm -hmm. tam je ten největší penzum jako práce, Jasně. jako se stříhat video a grafika, web, přípravy scénářů, sociální média, jo, co jde, tak to je prostě outsourcované. No a ano, a s tou rodinou, jasně, když jsem když jsem tvořil první rok a vlastně o dovolené jsem ta videa stříhal, publikoval a tak, tak jsem to měl na talíři. Tak mi mm -hmm. prostě žena říká, ale se zbláznil, ne? Jako, tak teď jsme na dovolené a ty tady prostě půl dne, jako každý jediný den půl dne, tady něco jasně. jako, nebo ne půl dne, ale prostě odpočin si od toho. Jo? Jako, když už nepracuješ, tak nedělej něco dalších no, Přesně tak, no, a, a teď, když jsme na dovolené, když jsme letos byli na dovolené, tak to, to je jako, úplně jako. Nevím, jestli by žena řekla, že to je v harmonii, mm -hmm. ale, ale, ale prostě ví, že prostě dvě hodiny ráno a dvě hodiny večer mě nechají být a že si potřebuji dělat mm -hmm. svoje. prostě, Ať už je to v té roli investora nebo v té roli, protože některé věci prostě se musí dotáhnout, i když my jsme 17 dní někde na dovolené a musím prostě. No. Já ten rozhovor. Už to brzo... beru jako, že to je jako součást mě, že to je prostě, že no, to je jako. To je jejich táta, takhle jejich táta funguje, takhle jejich manžel funguje, takhle syn funguje. A, ale jsou prostě důležité momenty, jakože teďka skončíme tenhle rozhovor a já, protože prostě na, pro našeho šestiletého synka, který je prostě malý technik, zamilovaný do čehokoliv, co technického, tak ho vezmu po škole po O uh -huh. a jdeme se podívat na studentský veletrh. Uh -huh. jo? takže si potřeba jsou momenty a potom zase jdu pracovat a pak se ženou jdu prostě do, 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 tanečních, jako pro dospělí. Jo? Takže prostě jsou nějaký moment, kdy já musím tam pro tu rodinu být jako plnohodnotně, to se snažím si hlídat a ne, že bych tam byl dokonalej. Jasně. Ale já ten rozhovor určitě brzo rozdělím na dvě části. Jedna je projekt Elektro.de, ta druhá je Pro Ventures, ale ještě vlastně když, když bychom se o tom bavili dohromady, co z toho seš jako víc? Víc jsem investor. Jo. A kdybych si měl vybrat, tak budu investor. A podle čeho to posuzuješ? Podle množství času, který do toho vkládáš, nebo peněz, který ti to přináší, podle čeho se rozhoduješ, co co Ne, víc? mě to dává víc energie. Jo, mhm. OK. Pojďme možná k tomu projektu Electrodet ty máš kanál, který je plný recenzí, x, různých jako vysvětlujících explainerů, e, vzdělávacích videí, rozhovorů z oblasti elektromobility a čisté energie, kdyby náhodou ten kanál někdo neznal. E, proces, úplně jednoduchá, taková kýčovitá otázka, proč se ho rozhodl začít dělat? Co byla ta to, motivace? A, já jsem, pro mě bylo hodně life changing to, že jsem a, i s rodinou, tehdy jsme měli děti dvě, a, tak v roce 2009 až 2012 jsem vlastně jako manažer pro tady, tady firmu s brněnskými kořeny Moravia IT. Mm -hmm. a Pracoval, měl jsem 100 lidí na starosti v Číně. Mm -hmm. a, a Japonsko jsem měl na starosti, měl jsem jako v Ázii na starosti. A, a tam člověk přijede a je tam prostě spousta smogu, je tam, musí to být ve vodě ty toxické látky, musí to být v jídle, a člověk má kodebku, jako kam vlastně zatáh tu rodinu, Jaký mm -hmm. to bude mít následky na naše zdraví a hlavně vás to nutí jako přemýšlet nad tím světem, jako kam ten lidstvo, kam se vlastně jako směřuje. Jo. A jenom pro mě doplňující dotaz k tomu fakt to v té Číně je vyloženě vidět? Tam v tom roce 2009 tam stačilo jako přistát a jít letišní halou mm -hmm. a už v té letišní hale nebyl smog. Mm -hmm jako ani v té letišní hale nebyl čistý vzduch. Mm -hmm. A tam to, tam stačí přistát a člověk se nadechne zhluboka a cítí na smrt. To prostě it. smrdí. Mm -hmm. jo. To stejné, když jsem pracoval v roce 2004 v Rusku a, a tehdy tam ještě neměl ani katalizátory a tam prostě jsem přijel domů, vytáhl jsem oblečení z a řekl jsem že ně, a to bylo přes zimu a fakt tam byly ty br brutální smogy a to, říkám, že ničuchni si jako k tomu oblečení, mm. jako smrdí mozkova. Mm. Takže to bylo podobné. A takže to bylo pro mě silné, když jsem se vrátil po dvou a půl letech z té Číny, co, co jako já, jako člověk, který dělá na notebooku, občas jede autem nebo víceméně denně jezdí autem a občas letí letadlem, co si můžu dělat. A doma, že jo, teda pálíme plyn a tak, tak vlastně rychle si člověk dojde, pokud jde to jako first principles, který vychází z fyziky. No, a vlastně, jestli něco máme vybrat jako Homo sapiens tu zatáčku klimatické změny a jestli, přátelé, někdo nevěříte tomu, že to člověk má vliv na, to, na klimatickou změnu tak popíráte fyziku. To jsou ty first principles. A jestli popíráte fyziku, tak běžte do pátého patra a skočte dolů, protože se vám nic nestane. Protože prostě vy přece fyzice nevěříte. Jo? To je nezvratné. Takže jsem, takže vlastně si člověk limitně dojde k tomu, že vlastně musí přestat pálit jako spotřebitel fosilní paliva. Mm -hmm. jo? Nepálit je. 40, hele, nejvíc procent energie, kterou dneska domácnosti v Česku používají, je na pohyb uh, v, v osobní dopravě. Mm -hmm. Ten je větší energie. To, to je víc, než kolik pálí doma plynu na, na vytápění nebo kolik na elektřinu. Jo. To znamená, zásadní je prostě přejít na tyhle elektromobily a potom je nepálit ten plyn doma. Jako ne, prostě nepálit fosilní paliva. No. Takže nepálit benzín, naftu a, a plyn a nelítat letadlem. Protože to je jako taky brutální, jako mm -hmm. celá 2. stopa. No. Takže tohle se snažíme dělat a pak kromě toho, že jako velist, velice holisticky, že my jsme v zásadě jako my jsme z, z, jako původem ty rodiny moje i ženina jsme prostě jako sedláci, takže my máme jako blízko, byť, byť i, i, já i naše rodiče fakticky jako mozoli od toho, že by dělali úplně rukama na poli, už nemáme, jako, no, ale, ale jsme prostě ty jako sedlácký rodiny a my, my se jako to tam jako je v těch genech, že se člověk snaží přemýšlet, A že má jakousi pokoru od těch prostě, od generace vůči tomu, že, ta, že tady něco většího jsme my, mm -hmm až se snaží chovat k té přírodě nějak, takže to jako nějaké jako relativně holistické, nad tím přemýšlíme. A... Takže vlastně mě potom, já jsem přijel z Číny, řekl jsem si, tak dáme fotovoltaiku na střechu, koupíme elektromobil, ale tehdy prostě v 2013 elektromobily byly vlastně jenom jedny takový kulatý malý autíčka, to byly od Peugeotu, od Citroenu Myslím. a od Mitsubishi, stálo to 800 000 korun, korun to 100 km. Nissan Leaf možná ještě? Nebo Nissan Leaf začínal, uh -huh. no ona začínala, jo, a to jsem říkal, to, já, to, jsem prostě, to, to bylo prostě hmm, bláznivý, jako, hmm, jo, to hmm. jsem to, to, to prostě to, a, a, a fotovoltaiku, když jsem se zeptal dodavatele, tam říkal, hele, počkej, ještě tak do 2018, 2020, protože teďka není akumulace vyřešená. Hmm. Tehdy byly jenom olověné baterky. No a ve 2018 se mi stalo, že mě kamarád svezl Teslou, kterou mě na, na jeden půjčenou. Mě se málem zastavilo srdíčko, že když na to šlápnul, jakože jsem prostě vůbec nečekal, jako člověk nevěděl, co, jako co to je. Jako jo tak to jsem prostě úplně jako, a teď jak se to řídí jedním pedálem, jak je to tichý a tak, tak takže věci se děli, takže jsme za tři týdny koupili Nissan Leaf. Mm -hmm. No a mě to najednou jako, jak jsem vlastně ve svých 40 plus letech jako přemýšlel jako úspěšný jako vlastně manažer a podnikatel, jako s čím já můžu, kde zaámuje nějaká passion v životě, jo, jak se říká funkční nějaká vášeň, mm -hmm. prostě. co je to, co mě jako rajcuje prostě v mm -hmm. tom jako bytí jo. A, a vlastně jsem to neměl jasno. Jo. A, a, a najednou to jako přišlo. Jo. Ale k tomu, to je boží. Jsem koupil nějaký Nissan Leaf vošklivý auto, ujelo to 150 km, jako mělo to 30 kWh baterku, a to bylo boží. Hmm. To je prostě v práci hrozný zhon, doma rambajs, jak máme tři děcka, a mezi tím jako takový zen buddhistický přesun v časoprostoru, ticho, jako plynulost, žádný vibrace. A přitom jako úplně jako první generace toho. Hmm. To, řekl, to, to je boží, to je přece, to přece tak skvělý, proč o tom ty média, proč to tak strašně hání? Tady je něco v nepořádku. A proč, když jdu se do autosalonu zeptat tamhle na novou Hyundai koná, tak první, co se v tom roce 2017, tak ten prostě se pán se na mě v tom autosalonu podíval úplně se mi dělá jako elektromobil. Vy fakt máte zájem o elektromobil. To je úplně slepá ulička tak tamhle máme Franto, to je náš expert na elektromobil, kdo je za Franto a, a, druhou otázkou ho naprosto rozložím. Jako, se prostě má to, jakou to má jako termoregulaci ta, ten akumulátor v, té te, te koně? A, uh, termo co? Mm -hmm. jako, aha. Tak tady je něco fakt jako v nepořádku. Jako. a ve světě motorů to, prostě úplně jako dělali testy tak, aby to totálně jako pohánili a tak. Zděkali, aha, tak tady asi jako... A pak byly ještě jako média, které už se tomu věnovali. A ty mi přišli, nebudu jmenovat, protože oni tady furt jako jsou a jsou jako relativně velký jako online média, které byly vlastně od té ale přišli mi komerční. Jako, mm -hmm. Přišli mi, že tam prostě lezou do zadku prostě těm jako výrobcům. Jo? Tak jsem říkal, tady je jako obrovský, prostě je s tím něco dělat. A moje dcera tehdy točila moje sbírka slizů, desetiletá holčička točila prostě jak míchá slizy a, a měla jako stovku, sto tisíc zhlédnutí prostě na videu. Říkám, Alinko, naučíš jak, <laughs> se točí, ty, <laughs> jako se točí ty videa. <laughs> hmm, to, to asi jde na mobil, ne? A ona mm -hmm. to i na mobilu stříhala nebo na iPadu. Jako, mm -hmm. říkám, tak to, to zvládne moje desetiletá dcera, tak já to taky zvládnu. Um... takhle to začalo. A když, když teda mluvíš o té úplně prvotní motivaci, to znamená, čína, to jako vlastně ekologie, ekologie a tak. Uh, takže jako moje podezření, že ta primární motivace bylo, aby ti automobilky půjčovaly hezké auta, tak jako to nebylo to fakt ono, ne, jo. To, fakt ne. to je až něco, co se potom to stalo. Postupně. Já teda musím říct, že mě jako nebaví jako komunikovat s automobilkama. Jo. Fakt mě to nebaví. Já to myslím spíš jako nějakou nadsázku na, na odlehčení, ale dneska jsem ten kanál samozřejmě v rámci přípravy jako procházel i do nějaké historie a, a myslím si, že už toho vyzkoušel hodně. Jo, tak v té elektromobilní v tom elektromobilním světě asi většina toho, co určitě se v Česku prodává, jako drtivá většina, myslím, že by byly velké výjimky toho, co jsem jako neotestoval, jo. co se v Česku prodává, ale zajímav, začíná být zajímavý jako fenomén uh, vlastně Čína. No, to, co mm -hmm. se importuje z Číny, a tam jsem toho testoval málo, protože to se v Česku neprodává. Jasně. A bylo to od začátku hnedka tak, jak říkáš, to znamená, mám v hlavě něco, co bych potřeboval komunikovat, a využiju k tomu YouTube anebo si nejdřív šel jinýma cestama a ten YouTube channel bylo až něco, co přišlo později. Já když jsem žil v Číně, tak jsem snažil, se snažil psát blogy. Mm -hmm. a, a měl jsem ambice, že na to či, na, napíšu jeden uh, blog za týden a ve skutečnosti jsem za dva půl roku, jich napsal asi 14. A, a stejně jsem tam ve finále pak dal spíš fotky, že mě bavila ta, ta vizuální. jako. Takže mě to psaní prostě vůbec tam není můj formát, to nejde, já jsem ještě jsem písmenkami vyskakují a já to ani nevidím, že je tam nemám a tak. Prostě to vůbec není můj, můj styl a to, to mluvené slovo, i v práci jsem, jak jsem byl prostě většinou svého života jako manažer, který mluví s lidmi, vlastně jsem i pochopil, že něco jako prodávat je vlastně je úplně jako přirozená věc, která se dá naučit, že to není jako něco tlačit takže pro mě to mluvené slovo bylo přirozené a, tak, a najednou se to jako stalo. Tady jsem měl ambici, že jakmile začnu, tak neexistuje, abych nějaký týden nevynechal. Mm -hmm. A to, to striktně dodržuju, protože to, tady těch 550, prostě mm dva -hmm. videí za uh, necelý pět let, jo. takže to je... To je super. No, to je jako, jako my vydáme jeden a to je na tomto nejtěžší, jo. není těžké natočit jedno video, jo. ale 552krát to zopakovat je strašně těžký, jako, strašně těžký. Ne, hele, já, to, já, to, vím samozřejmě. My, my, vydáváme jeden podcast za tři týdny, máme jich za sebou, já nevím, kolem 30 nebo do 30, nepamatuju si číslo tohohle dílu a, uh, jsem rád, že to jako zvládám při práci. A, to, to vědomí toho, že ty prostě máš full-time job ještě nesrovnatelně náročnější a větší oproti tomu mýmu a k tomu máš ještě kanál, byť k tomu máš nějaký support tým, který ti s tím pomáhá, to je jasný. To je na tom kanálu i vidět samozřejmě. A a, ale i tak je to prostě jako super, že, že, že já se to tempo. Já v té tempo. své práci mám čtyřdenní úvazek, mm -hmm. protože já jsem musel se jeden den v týdnu jako si vyčlenit na logistiku. Takže no. ty auta jsou většinou půjčované v Praze, až no. žiju v Rosicích u Brna, mm -hmm. Já se potřeboval nějak dopravit a to prostě to objektivně, já jsem jeden den v týdnu potřeboval na to. A pak tam mám ty, já to vlastně točím většinou o víkendech, mm -hmm. jako recenze vždycky točím o víkendech. Mm -hmm. A rozhovory, tak, rozhovor tak jak tady, jo, rozhovory za, půl hodiny, za hodinu a půl natočené, Asi. to není zase tak raketová věda. Ale člověk, takhle, jako, takhle mě pro mě bylo hodně, hodně pro mě bylo nosné, když si na mě udělal po, po roce toho, co jsem publikoval, čas na dvě hodiny Jirka Král. Mm -hmm. Jirka Král vlastně byl první člověk, který se na YouTube dostal přes milion odběratelů, dělal že věci kolem her a tak. A tehdy už jako nepublikoval, jo? ale našel se čas přes svého bráchu Petra, tak nás seznámil a vlastně prošli jsme YouTube studio, to, jak to mám jako nastavený a vlastně mm -hmm. hodně by dával jako zpětnou vazbu některý videa nakoukal, na náhledovky a prostě to. Mm -hmm. A vlastně to, to hlavní lesson learn byla uh, obsah je vždycky důležitější než forma mm -hmm. a, a perfect is the enemy of good. Mm -hmm. Jo, jakože teď, jako To znamená, že není potřeba, aby to bylo perfektní klidně, ať jsou tam drobné chybky, Jasně a obsah je vždycky důležitější než forma. Takže já to nedělám kinematicky. Já se jako snažím, aby to nebylo odfláknutý, tento natáčení a tak, aby to něco do sebe mělo a, a snažím se to zlepšovat, ale prostě jsou určitě tvůrci, který jako je to mnohem mnohem koukatelnější než u mě. Jo. U mě je to prostě na tu formu a já vůbec jako nectím doporučení, že videa by měly být do 15 minut a takový. Já si to dělám Presně. po svém. Prostě. Je pravda, že ten zabiják většiny takhle dobrých nápadů na nějaký pravidelný obsah je právě ta honba za tou dokonalostí. A ten člověk si říká, no ale aby to bylo dobrý, tak musím do toho investovat, do vybavení, do tohohle, Ale přitom je to asi o tom začít. Perfektní to určitě nemusí být od začátku. Když se podíváš na první díly prakticky jakéhokoliv úspěšného projektu tohoto typu, tak to vypadá hrozně, ale teprve postupně se to jako naučíš, ale důležité je vlastně vůbec začít, být jako no. s telefonem v ruce. No hele, teďka já mám dneska už jako kamaráda, který je špičkový profesionální fotograf, opravdu jako je v první lize v Česku hmm. a má svůj kanál. Jo. A on, on říká, hele Honzo, ty já jsem si všiml, že ty dost jako doleguješ, mohl bys mi s tím nějak pomoct. Já jsem prostě vysílený, já točím jedno video, to. A on je ten perfekcionista. A já říkám, já vždycky vypublikuju video a já jsem vysílený. Já s tím potřebuji něco dělat. Mám dvě malé děti a až taky potřebuju prostě Jasně. to nedělat takhle. Jo. Ale vlastně on se podle mě přesto nebude umět vlastně překonat to, aby to uměl jako dál volnost tomu, tomu střihu, dal, tomu dalšímu člověku, ať do toho vnese kus sebe, mm. jo? že to prostě nebude, že to nebude, jako, že on to podle mě nepřekročí tenhle ten svůj vlastní stín. Jako. Ty jsi mluvil o tom, že vlastně uh, tě možná k tomu YouTube uh, přivedla dcera, nebo že vlastně dělala taky nějaký YouTube věci, byť třeba možná ze srandy, tak uh ale i tak je v tom jako určitý sdělení toho, že ty nejseš úplně typický youtuber minimálně v rámci toho českého prostředí. Ty seš prostě velice uh, formální, máš takový sofistikovaný projekt, ten uh, projev, ten projekt je odborný. Uh, jak se jako cítíš v té roli toho youtubera? Protože ty youtuber seš? Jo, já vlastně nevím ani, co to YouTube, YouTube, youtuber znamená. <laughs> Jakože já vlastně jsem svobodný autor, který jako tvoří jako videa které se snažím, aby byly no aby naplňovaly to moto, že inspirovat milion lidí k přechodu na elektromobil nebo čistou energii. To znamená, že pro lidi, kteří už, ale jako ty, kteří už elektromobil mají, tak vlastně to furt dokola. Jo? Je třeba ty recenze, je to spíš jako, že se třeba podíváš tady na moje recenzi, jak jsem, protože jsem měl možnost být první u toho Volvo X30 třeba. Ne, ale pro mě je to guilty pleasure, a to je jako: sleduješ to, protože je to téma, který je ti blízký. A je úplně jedno, že máš fotovoltaiku na střeše a elektromobil v garáži, stejně se na to koukáš. No a u mě je se dobrý, že já mám takovou dikci, že se to dá dát dvakrát rychleji zpustit. Mm. <laughs> já sám, když se potřebuji podívat na svoje video, jako, já už i tu, jako, tu, tu kontrolu kvality, už to mám taky dalekovaný, ale občas je dobré, abych se na to podíval i sám, tak já se to pustím dvakrát rychleji. Jako v těch, těch videích totiž chybí takové ty uh, věci, které jsou pro uh, YouTubeový obsah jako typický nějaký jako humor, nějaký takový úlety, taková jako velká nadsázka. Ty máš opravdu takový jako formální a, a asi to tak vychází z tebe a jsi takový. Že? Jo, no, to je moje přirozenost. No. Jakože já mám teda, musím říct to štěstí, že, že jak v té práci, ale hlavně musím poděkovat vlastně tomu ekosystému, ve kterém už jako sedmým rokem funguji, v té proper skupině, že tam jsme všichni sami sebou protože mm -hmm. tam, není, tam, se, jako není, tam nejde člověk, že vychází z domu a, teď nasad, a přichází do té mm -hmm. práce, tam si nasadí nějakou svoji masku, jako nějakou, že se tam dělá nějaká politika a ne, že on se potřebuje nějak jako stylizovat. To tam vůbec jako není. Jo. Mm -hmm. Strašně osvěžující, strašně osvěžující. My jsme tam sami sebou. Prostě, jo. A já vlastně se učím a to je jako vlastně těžký, že jakmile se zapne kamera, aby člověk byl sám sebou. To se člověk prostě musí naučit a ono to mm -hmm. mnohem snáš. Jako a já taky samozřejmě, kdyby si mě pozval sem před pěti lety, tak, tak nebudu takhle přirozený, protože uh -huh. jsem jako vymluvený a hlavně uh -huh. jsem v, té, v, tom, v tom životním flow a štěstí, v tom, že můžu být sám sebou. Jo, a já nemám, jo, no, já to mám takový vážnější, no, já nemám ten dar být jako bavič. Uh -huh. no, no. Ale možná to k tomu e, tématu sedí vlastně. Jako, že já to... nevím, tak to tak je a já nemám cenu, no, vlastně tím jako netrápím. Tak no. tvoje cílovka jsou e, lidi, kteří už mají. Minimálně peníze na to, aby měli elektromobil. Ale v rána k vráně se dá. Já nevím, já vlastně, já jsem si nedefinoval cílovku, já jsem jenom začal mm. tvořit. A, a, a ale když se dívám na, na statistiky, mm. tak prostě se na mě dívají muži ve středním věku, a, ne, a, kteří jsou vzdělaní, mají maturita a víc. A, a nepochybně ovlivní rozhodování o tom, co se kupuje doma, mm. a ne, o co, nebo co se nakupuje v práci, jako investičně mm. dělá. A, a mm, ta cílovka, teda když to takhle použijeme ten termín, tak je asi jako relativně nebude nafukovací. Já nevím, jestli je vůbec možné, abych já někdy měl 100 000 odběratelů. Já prostě hmm. nejsem Petr Mára, který prostě všechna čas mám Petra rád který prostě to, to, točí o mobilech a takové věci, které jsou napříč jako spektrem a má to jako širší zátah, zásah. Zároveň mě vlastně hodně překvapilo, nebo no tak já, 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 já tady vidím hezkou paralelu k, k tomu investování, že nejzásadnější, aby, nebo jsou, proč uspějí některé startupy, tak je tam mnoho jako důvodů, jo. Ale nejzásadnější je, že mají špičkový timing. Mm -hmm. Že vlastně in, investují do technologické inovace v situaci, než se utrhne vlastně, než se stane nějaký tzv. inflection point a utrhne se ti to industry, prostě najednou letí nahoru, jo. Protože to najednou trendově se to stalo to. Takže tohle to. A pak je to samozřejmě špičková exekuce toho, jo, že prostě oni. Um, tak jak, jako u, těch videí. Jo. Prostě já mm -hmm. neslovím z toho, neslovím z té kvality a neslevím z té frekvence. Jo. Ještě si jako nahlas přemýšlím o tím, jestli je vlastně vůbec potřeba, abych točil ještě třikrát týdně, jako jestli dvakrát týdně. Že nikde, zase v těch 70 hodinách týdně si jako potřebu přemýšlím o tím, že bych nikde by si ten život jako zjednodušit měl. Jo. Mě to jako přivádí vlastně k otázce, jestli je to pro tebe pořád Konček, byť s nějakým tím vyšším holistickým posláním, anebo jestli už se z toho uh, stal i biznis, jako vydělává ti to reálně nějaký zajímavý třeba peníze? Já myslím, že v kontextu uh, průměrného Čecha uh, je to to, co se stalo tady, tam se vlastně stal ten jeden jako inflection point v průběhu té tvorby a to byl obrovský zájem loni o fotovoltaiku. Mm -hmm. A vlastně za mnou chodí firmy, že by chtěli na tom mimo jako kultivovaným médiu být nějak vidět a já říkám fajn, jde to, ale já si udělám trošku jako background check na tu firmu a to musí být prostě poctivá česká firma s nějakou tradicí. Mm -hmm. a Víceméně. A, a pak říkám, jo, ale u mě vlastně jediný formát, jak, jak u mě na tom médiu můžete být. Takže to je jako vlastně chytrý PR, kdy já s vámi udělám rozhovor. A musíte, a já tam potřebuji nějakého srdcaře, který rozumí tomu tématu. <tějí významení> A já jsem vlastně nikdy z toho nebočil, takže já tam dělám roz... A to je úplně jedno, jestli je kokta, má, má jizvu a, a, a nemá žádný vlasy a kůlhá. A to je úplně jedno, když je to srdce, který tomu rozumí. Mm -hmm. jo, že to vlastně vůbec není o tom zase. Obsah je důležitější než forma a že jsou jako kolikrát se potě, já jsem nervózní, jak nejsou zvyklí na kameru mm. a tak, ale já jako relativně s těmi lidma pracoval, aby se jako sklidnili a pak a vždycky buďte budete příjemně překvapený, jak ten výsledek je mnohem lepší, než jste se báli. No a, takže, takže long story short je, že vlastně z pohledu konvenčního Čecha je to vlastně velice, já už bych s tím relativně v pohodě uživil rodinu. Tak to je skvělý, že se dá Ako jako, to, českým poplatím, prostředí. Vlastně, mě to dneska stojí zhruba půl milionu korun ročně na nákladech. Mm -hmm ale tohleto vlastně, už vlastně přinese kombinace reklamy z YouTube a uh, peníze, které dostávám od Patreons, jako uh -huh. lidi, kteří mě podporují. zhruba 200 lidí měsíčně mě pošle nějaké jako uh -huh. prostě 10 koruny, 100 koruny, a z tohohle vlastně poplatím ten tým. A když potom za mnou chodí ty firmy, že by chtěli být na tom videu, na médiu vidět, tak já si pak učtu peníze. A nebo když, když se mě zvou, jako, že aby, abych udělal nějaký workshop, mm -hmm. tak tam já už si učtu jako opravdu jako vysoký peníze, protože mm -hmm. já si tím potřebuji říct. To, já to použiju za velice neefektivní práci s mým časem. Mm -hmm. Prokud moje průměrné video má 12 až 13 tisíc zhlédnutí, tak jako přednášet pro 20 lidí je strašně neefektivní. Jasně. Takže to musí jako opravdu zaplatit ty opportunity cost potom. Jo. Mm -hmm. takže, to, takže takhle na tomhle já už bych jako bez problémů užil rodinu. Jo, a to je skvělý, že se i s takhle jako relativně níž tému v rámci tak malého trhu jako je Česko dá vlastně živit YouTube. No a je to já nikdy jsem to nečekal, jsem to. Mm -hmm. Já jsem vlastně byl připravený, Já jsem tam třeba rok a půl vůbec neměl zapnutý reklamy. Mm -hmm. jo. A pak jsem potkal Petra Mároha, neblbni, tam tam ti normálně ty algoritmy jsou neúprostný, tam se ti čtyřkrát zroste stela 19, když tam zapneš reklamy na YouTube. Říkám, fakt jo. Tak jsem zapnul. zapnul. To, počkej, to si píšu to je... No jako <laughs> je bez má, jako bez a to je dobré. Bez jako já jsem zapnul reklamy až ty reklamy No a přesně jak to ten Petr říkal. Jo. Tak já jsem si říkal, že vytvářím pro lidi obsah, který má pro mě úplně jiný význam, než abych měl peníze z reklamy, tak proč bych ji tam zapínal, aby to ty lidi otravovalo? No, hele, já to dělám tak, že já nechám vždycky tu reklamu před videem, po videu mm -hmm. a když to necháš automaticky, tak v tom dlouhém formátu je YouTube schopný mi tam dát třeba sedm reklam každých prostě pět minut. Tak to já jako proto zníme, já tam nechám třeba dvě, jako prostě toho videa, aby to jako já taky mm -hmm. nechci ty lidi úplně jako obtěžovat, ale, ale zas na druhou stranu jako, sorry, ale to lidi to zadarmo, že jo? ten content je zadarmo, <laughs> nic, za to, nic na to nepřispěli. Přesně. Jo. Uh, a, mm, takže mi to nepřijde nefér, aby jo. tam ty reklamy byly. Jako to. Ať si když tak za přesně, stovky koupí YouTube přesně, Premium, že? Mám tady hnedka otázku a ty jsi na ní v podstatě už odpověděl. Ze začátku to tím pádem nebylo jako promyšlený, že by to mohlo vlastně ve finále někdy no, já jsem to vůbec se... Ne, ne, ne. Pro mě to bylo čistě, čistě je to, prostě chci dělat svět lepším a jsem zdravý. Dávno už nemám žádný hypotéky, nic takového prostě mm -hmm. a, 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 chci ten, jako se chci dívat vlastně svým dětem do očí jednou, co, co jsem, co si táto udělal pro to, aby ta klimatická změna nebyla tak, a, tak drsná a, a, jo, takže to bylo čistě taková moje jako nadační věc, nebo jak to říct. Napadá mě teďka, protože já se s tím samozřejmě setkávám taky minimálně, protože v tom jezdím, je to pořád ještě pro lidi jakoby kontroverzní téma a máš, máš třeba lidi, kteří tě hejtujou? Jako, že by ti vyloženě psali škaredý věci? Málo, mm -hmm. málo. Já si myslím, že ten můj kanál je nepřitahuje. Mm -hmm. Jo. A, takhle, tam je jeden triček. Tak na YouTube je. Já můžu být kurátorem těch komentářů na YouTube. Mm -hmm. Takže já, já jsem je i publikoval, já mám jednoduchý pravidla. Buďte jakkoliv kritičtí, pište si to, co chcete, ale za A. Používejte slušný. Slušný, slušný výrazivo a, a neurážejte ostatní. Mm -hmm. Jo, ne, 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 no, prostě to. Takže jednoduchý pravidlo. Ten člověk je z nebo uráží v ostatní, nebo dělá obojí, tam je tlačítko, už nikdy nebudeš komentovat na tomhle kanále. Jejde. To já jsem dnes krát <laughs> zmáčknu, žádná demokracie, sorry. Mm -hmm. jako, to jsou moje pravidla, to je moje svobodný. To. A je, když je tam někdo kritický, ale já s tím vůbec nesouhlasím, myslím, že nemáte pravdu, jako, že takhle to není. A teď tam píše prostě, mm -hmm. jako toto, super. Já mu poděkuju, já děkuju pěkně za názor, za komentář. Většinou s těma nediskutuju s těma lidma, a už takhle dělám 70 hodin, tak já tam s nemůžu diskutovat, ale jakože to, to je super, jo? nikoho neuráží, jsou, jsou kritičtí, mají svůj názor, pecka, pecka. Jsou nějaký třeba A ještě promiň, mm -hmm. já mám, to znamená, já mám premiéry těch YouTube, YouTube, videí, ne, YouTube videí, jsou na YouTube a pak jsou na streamu, um, um, seznam jako. Na seznamu na streamu mm -hmm. s, na streamu.cz jsou mm -hmm jak se tomu říká, no prostě jsou tam pak publikovaní s odstupem a tam jak nikdy nechodím do těch komentářů. Mm -hmm. Nikdy. Jako z, z definice tam nikdy nechodím, protože to je. něco už jak novinky, ne? Podobný. To už je prostě tyk. tam už opravdu, Jasně. teď se omlouvám za to výrazivo, A to jsou jako zvratky. Mm -hmm. Tam už si opravdu se ukájí mm -hmm. ti sociopati a mm -hmm. psychopati, prostě, co tam, jako jak tam uráží ty ostatní a tak. A, a to je, no prostě. Jasně. tak ať si tak tam, tam já nechodím to, protože by mi to kradlo duši. A bylo to pro mě těžké. Jako já, třeba ten první rok, to bylo prostě těžké. Jako, jako, to. Ale člověk tak jako naučí s tím pracovat. Jako. Mm -hmm. uh, dovedeš si, možná je to úplně naivní otázka, jo? ale napadá mě, dovedeš si třeba představit, že se jako do budoucna může stát, že tenhle ten tvůj projekt vlastně přeroste Purple Ventures a že to bude tvůj hlavní fokus a možná uh, přestaneš pracovat a budeš dělat jenom tohle? Ne, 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 já chci, já chci být investor. To, jak to už si se mě na to ptal. Jak je to prostě měl tvoje vybrat, přání, který... který by si měl dostaní. vybrat, tak mě mm. víc, jako víc energie, víc mě naplňuje a zároveň mám pocit, že to máme je minimálně obdobná jako páka do té společnosti, jo? protože mm -hmm. um, když půjdeme k tomu investování, tak za A jsou... Já, jak jsem říkal, já, já vlastně si často jako musím říct jako... Mm, Nemám, Bůh ví, jako velký, třeba ten ekosystém v té novinařině, mm -hmm. jak, jak jsem se podíval pod pokličku té novinařiny, tak jako kvalita lidí, novinářů, nebo kvalita i těch pr tak to je prostě jako, to je úplně, to je křivka ve společnosti. Mm -hmm. Tam je třetina lidí velký špatný, velký Myslím. špatný, silně neprofesionální, silně tendenční. Pak je třetina lidí, jsou úplně normální lidi, kteří mají svoje kladny a to. A pak je třetina lidí, jak víno. Jo. Mm -hmm. Ale musíš, musíš, tam jako nějak jako zkousnout tu třetinu, která je prostě silně neprofesionální a tendenční. Jo. Jsou úplně úplatný prostě jako člověk se jako děsí z toho. to, jako, pak se nemůže, to je prostě obrázek jako společnosti a pak ty, ty média. Jako to. Takže Tohle je vlastně svět, do kterého já jsem jako takhle se podíval za, tu, za ten závěs a, a občas mám chuť, ty jo, já to musím se zadělat. Tam, mm -hmm. jako, já tam nechci být s těma lidma vlastně. se mm -hmm. jako, mm -hmm. Takže, možná takže klid... v tom an, no. ten investiční světě je úplně jako tam děláš jako s tou gausovou křivkou. Prostě tam děláš fakt s těma chytrýma poctivýma motivovanýma lidma a ty se je vybíráš. Jo. To je mm -hmm. úžasný jako, v tom investičním světě. Pojďme se k tomu teda tím pádem přesunout, vlastně do nějaké řekněme pomyslné druhé části toho rozhovoru. Uh, dneska už známá firma, nebo minimálně pro mě známá, já jsem tu firmu znal ještě předtím, než jsem znal tebe, je to prostě podle mě už v povědomí tady v tom regionu, což je Purple Technology. Znám spíš Purple Technology než Ventures, ale vlastně vy máte divizi nebo nějakou dceru Purple Ventures, která je v rámci toho holdingu. Možná, ale jestli bys nám něco málo o tom mohl říct, o té firmě určitě to uděláš líp než já, abys dal takový jako úvod o tom, co to vlastně Purple Ventures respektive Purple Technology je. Jo. Tak někdy v roce 2011 tři kluci na vysoké škole e, e, si řekli, že e, po té, co se snažili roky obchodovat sami jako na Forexu, e, Forex je vlastně největší. E, to jsou to je e, obchodování na páku s cizími měnami. Mm -hmm. jo, že Sázím na to, že jen e, bude silnější než euron a obráceně. A vlastně byli sami zákazníci a byli frustrováni, že to bylo technologické zaostalé, ty, ty platformy a že si měli velké otázníky nad tím, jak se chovaly ty firmy eticky vůči zákazníkům. Říkali, to se musí dát, udělat líp, udělat business plán a vlastně narejzovali, že to znamená, dostali od investorů peníze 10 milionů korun a, a, vlastně se jako, takže pracovali na těch technologiích a tak a jako, tak už to u těch startupů bývá, trošku jako to přepálili ten start a vlastně ve 2014 došly peníze. Mm -hmm a půl roku nebylo na výplaty. A, a oni si řekli, hele, nás to spolu baví, protože to zásadní je taky, že jak se chováme jako slušně ke světu, tak to bylo vždycky alfa, omega a vždycky jsme se vlastně používáme, my to nepoužíváme tu terminologii dovnitř, ale jsme něco jako v principě, jako svobodné firmy. Jako my máme obrovskou, dáváme obrovskou svobodu lidem a očekáváme velkou zodpovědnost, mm -hmm. jo. A přece a si ty lidi vybíráme a Ono nám to výborně funguje, musím říct, jo. Že, že i dneska jsme prostě 250 lidí po světě na čtyřech kontinentech tak my 30 národností, všechny barvy platí, všechny náboženství, všechny sexuální orientace, prostě jsme fakt jako takový pelmel. Což jako neříkám, že je to jako easy, jakože tady potom jako hledat mm -hmm. prostě napříč opravdu jako kulturama, jako azijský, americký, prostě tady evropský a tak, to, je to tam něco hledat jako a napříč těma náboženstvím a tak, to jsou, jako jsou velké výzvy. Ale um, vlastně on to pak začal ekonomicky fungovat o 2,15 a dále, a to znamená, chováme se slušně k lidem, my máme jako velkou víru v to, že jednak, že se přizpůsobit, že se práce přizpůsobuje životu, mm -hmm. a ne život práci. Mm -hmm. a, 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 a že taky chceme vlastně, nebo věříme, že když se chováme slušně k lidem, a to jsou naši zákazníci, naši, naši lidi, zaměstnanci, tak oni přijdou domů, hezky se chovají ke svý ženě, manželovi, dětem, rodičům, sousedům, a te, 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 vlastně tak, kromě toho, že platíme jako vysoké daně a tak, takhle přispíváme ke kultivaci té společnosti. A vlastně pak přišla silná potřeba, uh, protože vlastně byli hodně, že dneska těm zakladatelům je 34 let, jo. Oni mm -hmm. jsou pořád vlastně hodně mladí lidi, mm -hmm. ale přitom tam byla velká lekce té pokory v tom 2014, kdy půl roku prostě to bylo o holým přežití. A, a takže uh, my Vlastně chceme vracet ty peníze taky do společnosti, takže mimo vlastně velkou, velkou část prostředků, jak skrze uh, skrze Purple Ventures, jakože investice do technologických startupů, tak vlastně vracíme, he, dneska je to půl miliardy korun, jsme investovali do, do 33 jako buď 24 startupů a 9 fondů, mm -hmm. jako jo, a teďka a jedeme dál, teďka připravujeme ten Purple Ventures, to byl Purple Ventures 1, jo? to byl jako jenom privátní vehikl investiční mm -hmm. a teď připravujeme Purple Ventures 2, který bude přes miliardu korun a bude ve střední a východní Evropě právě investovat do 60 startupů během 4 let, jo, ale mm -hmm. vlastně ekonomický růst je z poloviny o inovacích mm -hmm. a, a to jsou právě ty, ty vysoce inovační prostě mladé bez, bez jakékoliv byrokracie a politikou bržděné to, co jsou prostě v korporátech problém a my to potřebujeme tady ve střední výchovní Evropě jako sůl. Sto let na zpátek Československo bylo v přepočtu na HDP mezi top 20 zeměmi na planetě. My jsme byli jako world class díky vlastně hodně inženýrské tradici. Vlastně v, v, v Čechách a na Moravě byla většina průmyslu uh, rakouskou herská. Takže my jsme z toho hrozně těžili a, a, a vlastně my tady máme na co. A teď to přece jenom Brno, je krásný příklad toho, že já když jsem končil vysokou školu, tak co tady bylo? Jako, tady se prostě rozpadl rozpadl zbrojní průmysl, rozpadl se textilní průmysl, rozpadl se Zetor mm -hmm. a, a vlastně to bylo jako, ušmudlaný, nesebevědomý, teď, teď se omlouvám, ale prostě jako město, který prostě akorát nadávalo na Pražáky, jo. Hmm. Ale dneska Brno je sebevědomé středoevropské město, které je kosmopolitní a i když potřebujeme někam lítat, tak lítáme přes Vídeň. My tu Prahu ani jako životu nepotřebujeme, když jste exportní firma. A proč to tak je? No, protože tady najednou jsou desítky tisíc jobů, high-value-edit jobs, prostě taky v, v inženýringu, ale jako ve výrobě softwaru, mm. který potom, jako když ty lidi lidově řečeno mají kilo, tak to je sakra jako nějaký příspěvek. Proč mají potom a disponibilní příjem, který potom vrací tady do té ekonomiky, že jo. A, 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 takže to je prostě to úplně jiné město za těch 20 let, jo? A, a, a tohle to je vlastně potřeba replikovat na, napříč jako celosvědní východní Evropou, že my se potřebujeme posunout od těch montoven k těm hmm. Moskovnám. Hmm. A když jsme zpátky trošku volně navážeme na to třeba na, na, na ty elektromobily, tady nezůstane na konci téhle dekády kámen na kameni. To je totální disrupce automobilového průmyslu, elektromobil. Ale ne elektromobil. Ale to, že ti, kteří ho vzali za své, Tesla a Číňaní, tak mají úplně jiné tempo. To je oni oproti ním, to, jak tady my fungujeme, evropský průmysl, my jsme úplně jako slow motion. Jo, my jsme tady, my jsme prostě zaspali, my jsme ty byrokratický, politický, my tady jsme usnuli na Vavřínech, my si tady chceme prostě udržovat své sociální jistoty, jo, a, a, my jsme úplně ztratili ten inovační potenciál a to tempo, rychlost, jako rychlost věcí, rychlost měn, jo to je, tady, tady, jako to bude taková lekce, jako tady budou se dít ty, ty učebnicové příklady toho, jak skončila Nokia. Ten management vlastně neudělal nic špatně, akorát prostě jako vlastně vůbec nevybral tu strategickou a nebyl schopná, ta, ta, organizace už byla takový ledoborec, která nebyla schopná se vlastně jako úplně reformovat, zeštíhlit, zrychlit jo, a, a, adoptovat, pokorně adoptovat, že tady je že něco většího, než jsou oni, a ne jako arrogantně, počkejte, jako chytrý mobily, to my máme operační systém na chytrý mobily, my umíme chytrý mobily a my máme 40% trhu, všimli jste si toho. Takže my určujeme trendy na nějaký Apple nebo nějaký nevím kdo, prostě Android. Jo. Hmm. A tohle je tohle na tohle, jako dojede prostě evropské automobilový průmysl ve velkým, ne celý, ale ve velkým. Jako, a myslím si, že to jakože nahoře už to těm generálům zač, jako dochází, – ty, ty už mají zbalený, podle mě, krizový zavazadlo, aby když bude nejhůř, tak, tak ti to balají. protože mně e, přijde, že e, když si to uvědomujeme my dva, tak stoprocentně oni si to uvědomují určitě a oni už dávno ví, že to zaspali a že to posrali. Doufám, doufám. – No, tak, takže tady bych se hodně m, bál toho, že je potřeba, zpátky k tématu, je potřeba Zásadním způsobem vlastně, vracet ty peníze do té ekonomiky mm. a do, investovat do inovací. A já vlastně, když dělám ten fundraising, tak já vlastně apeluju na ty bohatý lidi, hele, máte nějaký asset, nějakou firmu, která vám ty prachy vydělala, nebo vám je furt vydělává, ještě jste neexitovali. A pak máte své nemovitosti. A ještě typicky je máte v tom městě, ve kterém jako pracujete, nebo bydlíte, protože tam máte pocit, že tomu jako rozumíte těm nemovitostem. Mm. Jo. To znamená, nemáte žádnou geografickou. A distribuci toho, yes. toho majetku. A, a, jak ty nemovitosti, kromě toho, že teda ta země jako zkrásněla, tak jak, jako jaký mají inovační potenciál a jakou budoucnost nám jako, jo, akorát se stalo to, že jsou jako extrémně drahé. To si tak řekněme. Je, to je přece úplně nesmyslné, kolik ročních platů to bydlení stojí. To znamená, že tady je i Tady je, jako já se domnívám, že, protože to se odtrhlo ta cena těch nemovitostí, se odtrhla od toho fundamentu, jo, o té reality toho. To znamená, že to je bublina, to je jenom jako praskne. To znamená, vemte, když jste bohatý lidi, prosím pěkně, vemte jako jednotky procent svého jako investičního majetku a dejte ho do, do rizikového, ano, rizikového, nelikvidního, ale inovačně potenciálního yes. prostě venče kapitálu. Jenomže to podle mě musíš mít v sobě něco, co uh, v sobě ty máš a to je právě ten uh, to vidění světa, jak ho máš ty, že chceš ho zlepšit. Už jenom ten základní princip podle mě většina společnosti nemá. Ale dobrá zpráva je, že děti těch bohatých lidí tohle mají. Já, jestli to tak pozoruju, tak protože je to oni, Protože oni, oni se narodili s tou stříbrnou žličkou v puse a oni mají k vzdělání a vlastně oni na té maslovové pyramidě neřeší vůbec prostě mm -hmm. nějaký to. Oni vlastně už řeší ten smysl toho bytí. A co sami se sebou? A oni tohle to řeší, takže o to je vlastně skrz tu druhou generaci, která bude jako na ty, na ty, bohatý, co to vydělali prostě, jako my jdeme, my v tom fundraisingu jdeme jenom po těch lidech, kteří to vydělali po roce 2000 a vlastně tím, že byli chytří prostě a uměli, prostě nebáli se, zariskovali, šli do světa a tak, jdeme si po těch jako chytrých jako etických penězích. Ale a to jako úplně prvotní motivace u, ná, u vás založit si vlastně nějakou ventures divizi, bylo to od začátku postavené právě na té myšlence, kterou ty popisuješ, pojďme začít pomáhat inovativním projektům? A nebo to bylo o tom, že ta firma měla nějaký přebytečný kapitál a řekli jste si, tak tak vyzkoušíme do něčeho zainvestovat a vlastně se to stalo až následně? Bylo to od začátku věc. Byl to od začátku sen u těch zakladatelů, že Sakra nám někdo pomohl, aby jsme kluci, kteří přišli z flítkou místku do Brna ze slámov v botech, teď to myslím jako laskavé tak aby udělali díru do světa a vytvořili silně jako pro exportní jako biznis vlastně, který je globální. Tak takovejch jako holek a kluků, který tohle dokážou, tady musí být tisíce a potřebují podpořit. A teď tady dělají, jsou tady věci typu jako Jihomoravské inovační centrum, ty dělají špičkovou práci, aby vzali z, toho akademického světa třeba ty lidi, nebo i z biznisu, ale mm -hmm. protože byli třeba prostě, jsou třeba chemičtí inženýři nebo biotech inženýři a vlastně neumí se, jako neví, co to je jako založit firmu, jako mm -hmm. neví, jak se dělá, jak se, jak se, dělá marketing, jako jak se škáluje firma a tak dále. A pak jsou tady ty akcelerátory, inkubátory, kdy prostě ten jíc jako je zase ve střední a východní Evropě dělá jako špičkovou práci. Jo. Fakt jako jo. A, a tyhle jako z toho udělají firmu, která funguje, kde už jsou tam na full time lidi a makají na nějakým prostě produktu, nějaký službě. A pak přichází, uh, nejdřív se říká, že jsou Family Friends and Fools, mm. uh, kteří do toho, jako ty lidi do toho dávají sami vlastně nějaký peníze, yes. z nějaký čas, pak přichází ty Family Friends and Fools, pak přichází nějaký něco, k čemu se říká Angel investoři, co jsou často lidi jako vysoko v nějakém managementu nějakých firmy, které už mají své finanční rezervy a chtějí trošku i jako. I, i, i tím svým, co mají všechno za sebou, jako pomoct. A pak my s těmi angel investorami těsně po nich přicházíme jako angel capital. A my jsme vlastně, hele, to, to vzniklo úplně jako, jednak tam byli sen, pojďme ty peníze vrátit do té společnosti, ale vlastně jakmile to začalo vydělat peníze a kluci měli sami nějaký peníze, jako na dividendách, tak sami začali řešit, že by investovali si něco teda do nemovitostí a něco do, do startupů. Jo? A pak si řekli, proč to budeme dělat jako tříštit síly, teď my budeme mít méně pozornosti na ten core business. Pojďme to dělat spolu zase. Takže oni vlastně dneska jako stahají málo peněz na dividendách a ty akcionáři vlastně nechávají ty peníze v té skupině na rozjezdu toho, rozšiřování toho portfela těch core businessů, které jsou stoprocentně naše, pak je tam nějaká nemovitostní část, a pak je tam ta část toho venture kapitálu, a pak je tam ještě nadační část, jako aby jsme pomáhali taky těm, kteří měli v životě méně štěstí. Prostě, jo. Já si myslím, že je obrovský podíl na tom úspěchu, který máte, ale má i to, že se potkali teda tři lidi nebo, nebo víc lidí v rámci vedení té firmy, kteří jsou schopni i tohle dělat spolu. Já si ano. myslím, že to je jako poměrně výjimečný. Ano. Sám jsem měl společníka, ano. už ho ve firmě nemám, je to jako neskutečně náročná věc se sladit biznisově ve více lidech na to, že vlastně v tom, že když už ty peníze z toho biznisu vyděláš, tak je znovu vezmeš a znovu je s těma stejnýma lidma točíš. No to je jako, to je prostě unikátně, ale se to odpracovaný. Hmm. Jo? Ty lidi prostě umí, ano, oni umí prostě po, 13, 14 letech prostě oni spolu umí dělat biznis a jsou spolu umí na dovolenou i po těch 14 letech. Jako. To je super. No, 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 no. Ale když bychom byli konkrétní, možná do jakých startupů jste vstoupili? Já veřejně vnímám dva, protože o nich často slyším. Jeden z nich je Hedepy což je mi mimořádně sympatický projekt a pak je to Coworking Impact Hub, který asi bude takový, bych řekl, Mainstreamově nejznámější to jméno, ale jak, jaký projekty teďka pod sebou máte, aspoň pár z nich vybraných, aby jsme byli konkrétní? Určitě. Tak, HDP je velká naše srdcovka a hlavně to jsou zakladatele, kteří jsou, ty, ty je znáš, jo? měli předtím jako agenturu YYY. A, vlastně a ještě to, předtím Brain One. Teda. Přesně tak, takže to jsou jako takzvaní serial, serial entrepreneurs, jo? že mm. už, už jako po podnikají a oni mají špičkovou vlastně, tomu se říká exekuci, oni úplně špičkově vlastně umí škálovat tu firmu. Mm -hmm. jo? a vlastně oni vůbec nerozuměli a um, psychoterapiím. Jo, akorát během covidu sami měli depky, protože potřeba zaštihlit firmu. Možná jenom říct vlastně, co je HDP, jenom úplně v rychlosti. Je to teda online platforma s terapeutickou pomocí, pomocí videohovorů a vlastně. Jo, jo, a dneska jsou zhruba v deseti evropských zemích, udělají ne. letos 120 000 sezení přes tu platformu mm -hmm. de, těch mm -hmm. psychoterapeutů, a, a, a budou, teďka rajzují rajzuj už jako větší kolo, to zase jako, že dostají další větší investici, dostanou. A, a takže to je jedna věc, která je známa, protože to už dokonce začínají s televizní reklamou, takže mm -hmm. to už tak se dostává do, veřejno, do, do veřejnosti. Potom co je, myslím, že um, firma, která jednou má naději být uh, s českými kořeny, být uh, dolarový unicorn, to znamená dostat se přes miliardu dolarů valuace, je uh, blockchainový middleware uh, Tatum. Tatum. Uh, ta, ta firma už v loni měla valuaci 192 milionů dolarů. Mm -hmm. uh, a ano ten, ten ten sentiment na tom blockchainovém trhu jako výrazně se jako ochladil za meziročně ale zároveň ta firma má peníze na asi 4,5 roku dopředu narejzováno a roste. Mm -hmm. Takže to by mohl být hodně zajímavý příběh. A potom my jsme měli odvahu investovat i po světě, mm -hmm. takže náš tam, kde vidíme úplně největší potenciál, že by jsme mohli mít v portfoliu firmu, která jednou bude unicorn do, do, do konce téhle dekády, tak je to Mexické Toroto, mm -hmm. které se venuje takzvaným nature-based solutions, to znamená uh, jako mitigace klimatické změny na základě, na postavené na, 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 na přírodě, to znamená zalesňování, uh, zadržování vody v krajině, biodiverzita, tě, těmto tématům se věnují. A, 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 takže vlastně celý to vzniklo jako na myšlence ochrany a, nekácení dešných pralesů v Mexiku, a jakmile by, protože tam máte zákon, tak jako v Česku, že se nesmí, ten, ten, lesní fond se nesmí snižovat, ale realita je taková, že v té zemi, kde druhé jsou druhé největší dešné pralesy na planetě v Mexiku, tak tam ubude 100 000 hektarů ročně. A Santiago, mladý muž, takový správně naštvaný, 28 letý prostě, takový Jánošík, který říká, hele, Dokud ty lidi, co vlastní ty lesy, to jsou družstva, to jsou fyzické osoby v družstech. Mm. Od půdní mm. reformy před 100 lety to patří lidu, vlastně mm. ta zem. Mm. Jo. A dokud oni nebudou placeni za to, že se starají o ten les, tak aby z toho mohli žít, tak vlastně to bude budou silná ekonomická incentiva, aby tam byla ta kuřice a dobytek. Měsně. No a takže on vlastně přichází s myšlenkou. 75 CO2 dobrovolných CO2 offsetů, které některé firmy si budou chtít kupovat, tak 75 té hodnoty půjde těm farmářům, těm, těm majitelům těch lesů. Takže to, tohle bude prostě brutální, tohle bude brutální. Takže oni už mají dneska nasmluváno 600 000 hektarů deštních pralesů s těmi s těmi echidou, s těmi družství, mm -hmm. že vlastně jim udělají změří, kolik to za rok pojme CO2, ten, ten hektar toho pralesa, a zpětně se dají prodávat ty, ty offsety jako to. A to je hrozně jako v dobrém slova smyslu by že na něčem takovým se podílí česká firma z Brna. Hmm. Jo, jo jako to že, byla, že... jak se říká tady v Brně, totální halus, jak jsme k tomu přišli. <laughs> jak jste se k tomu dostali, to jsem no, právě chtěl no, říct. jako, jako uh, Kuba náš spoluzakladal ty skupiny, tak měl takový jako... Um, vážnou životní jako prožitek a potřeboval se z toho nějak dostat, tak, tak byl na takovým spirituálním tripu v Mexiku a tam mm -hmm. prostě ten organizátor, já znám, jo, víc, začíná to do něčeho investovat a já znám Santiago a už to jelo. Mm -hmm. A Santiago, kolik chceš, když nemáš ještě ani web a není to nějaký ském, tady nějaký CO2 offset, to, mm -hmm. jak, to s tím se podvádí, ne? A, mm -hmm. a to vysvětlil, že to právě bude science-based a tak. A kolik potřebuješ, no, tak prostě řekl nějakou částku, jsme, aha, tak to je v pohodě, tak to ti pošlem, to je v pohodě. <laughs> to, to, to riskneme prostě. A už je to zpátky předpokládám násobně? My jsme vlastně v loni, my jsme tam investovali 50 000 dolarů na valuaci 333 tisíc dolarů post-money, to jako včetně mm -hmm. těch 50 tisíc dolarů. Tam, mm -hmm. já se omlouvám, jsou takový, jako, takový slovník, který se používá v tom venture kapitálu, který na začátku člověk to jako nemá rád, co, to jako, co ty lidi Říkají, ale je tam 20 slov, které se opakují do dohromady, kola, jo. A loni bylo tzv. sídový kolo, který bylo na valuaci 11,15 milionů dolarů. To znamená, 33 krát jsme udělali peníze na těch prvních penězích, co jsme tam investovali. Ale letos do toho měla vstupovat jedna obrovská banka mm -hmm. se svým, se svým fondem a teď se teda nedomluvili na, na valuaci, teď před, předevčírem Santiago psal, ale to nevadí, to je prostě. Mm -hmm. Ta firma je krásně zisková, roste, akorát má vlastně takzvaně negativní cash flow. Čím víc roste, tím větší problém má s cash no, pěkný, pěkný, projekt. Zajímá mě, když jsme vzali teďka tady ty, těch pár, to znamená terapie, deštní pralesy, eh, blockchain, eh, tady Uh, co, co mají ty projekty pro vás společného? Co je ten společný? Že jsou takzvaně purpose driven, že jsou uh -huh. drivovaný smysluplností konání těch lidí. Jo? A ono to může znít jako sluníčkářsky, ale takhle vznikla ta naše skupina. Prostě ty naši kluzi si řekli, jo, ano, je to nějaký jako fintech, jsou to finanční služby, to samo o sobě jako možná to svět nedělá jako lepším, ale ale my můžeme v tom segmentu to dělat tak, aby to byla špičková technologická služba a byl to špičkový jako péče o ty klienty, mm -hmm. jako hustle free, prostě výborná péče a, to, a ono to bez ní funguje. Jo? A vlastně my, a tak jako oni to nevzdali v tom roce 2014, protože si řekli, my tady děláme něco smysluplný s lidmi, který máme rádi a prostě to dáme, tak mi vlastně uh, ne, Nám se neděje, že by v jakákoliv z těch 24 portfolio firm prostě řekla, No, je to těžký a teďka jsou prostě blbý roky a je jako krize, no tak my to balíme a jdem dělat něco jiného. Sorry, hoši, jsme to. vám tady <laughs> spálili půl milionu euro, to se stane, ne? Mm -hmm. Tak jste menší kapitalisti, víte, víte, že se takovéhle věci můžou stát. Takže my tam se takovéhle věci nedějí, protože si vybíráme lidi, kteří, a ono je to vlastně vlastně, to je jako pro pragmatický. Mm -hmm. Ty lidi, kteří silně věří nějaké myšlence, že to, co oni udělají dělá, pro svět, dělá kapku lepším. Uh -huh. A my, my, si, my, se nebavíme o žádných environmental, social and governance kritériích a tak. tak používáme trochu jako rozum. Uh -huh. a, takže svoje takové, jako, nechceme být, jako, mít nálepku jako impactového fondu, to ne, ale, ale jdeme si po, po nějaké jako smysluplnosti věcí. A když se tě zeptám, jakoby, co je to, co vás vlastně nejvíc zajímá na na té firmě, když si ji posuzujete, jestli s nima půjdete do nějakého partnerství. Skoro bych řekl, že mi řekneš, že lidi. Přijde mi to jako možná kýčovitá odpověď, co je jako opravdu ten mix toho, co všechno si posuzujete, jestli do toho s tou firmou jít. Jo. Hele, my máme vlastně v rámci mini týmečku Purple Ventures, což je dneska v podstatě 4,5 člověka, full-time equivalent, tak my tam máme 30 tisíc hodin zkušeností z toho, že jsme buď byli zakladatelé startupů, mm -hmm. anebo jsme byli na té straně investora. Jo. A po těch 30 tisících hodinách jsme si vydestilovali, že a, za a nikdy se nepotkáváme s těmi zakladateli, hele, nám přijde dneska a, a tisíc příležitostí do čeho investovat ročně. Mm -hmm. A protože přištět... ty lidi sami píšou, že by chtěli. Jo, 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 mm -hmm. jo, jo a příští rok to bude dost možná 1500 a přes příští rok to bude 2000. Jo. Takhle, takhle, takhle ten tempem to ten pemto roste, jakmile se o nás píše, protože už 30 krát o nás někde napsalo, zakladatelé na nás hrozně hezky mluví a říkají ostatním zakladatelům, to je úplně nejlepší, jako to jsou občané warm leads, že tady nějaký zakladatel. Když, jako nejlepší je, jak když za tebou, ty seš ten první, za kým jde, jako mm -hmm. tak, A to se nám jako děje, tyhle ty věci, že už nás trošku přes ta, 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 ta slušnost, férovost a taková ta uh, biznesová pragmat, biznisový drive a schopnost být efektivně, protože my jsme ti takzvaní operators turned into VC, turned investors. že my jsme sami sakra si odžili, co to jak je to těžké mm -hmm. rozjíždět firmy. Já. Honza Davidek, partner, jo, celá ta skupina a tak, jo, že prostě my to máme odžito. A vlastně tam je ta naše fáze, my jsme vlastně i ti, kteří dávají jako kdyby ty první investorské peníze, ale pak už moc nepokračujeme v tom investování. Tam už si musíte najít ty větší kluky, kteří mm -hmm. dělají ty větší kola a to jsou mm -hmm. pak ti MBA guys, co umí počítat ty excely a už si jdou po trochu jiných věcech jako v tom, už ty už se hodně dívají na tu profitabilitu a tak, takže abych odpověděl na tvoji otázku. Takže to je takový jako magic toho, mm -hmm. na co se díváš. A nejdřív potřebuje mít jako psaný zpracovaný výstup vstup od nich, mm -hmm. na který se jako vlastně racionálně podíváme. Jakože business plan nějaký nebo. No, stačí ten pitch deck, jo? To mm -hmm. je prostě sada, mm -hmm. sada slajdů, to nám jako stačí. Jo? Ale ono, my, když jsme připravovali pitch deck na investory, tak zatím je sakra. Jsou stovky hodin práce. Já jsem ho viděl, takže já vím. Stovky ne? hodin mm. práce. Aby, aby to dávalo smysl, aby to mělo hlavu a patu, aby to bylo promyšlené hmm. a tak dále. Jo. To není vlastně legrace. Hmm. Jako si utříbit ty myšlenky, co je toto úderné, co dodělat. Jo. A teďka, co je toto úderné? Adresuje to nějakou reálnou potřebu? Ten je startup. Jo. Toto je, jak neuvěření, jak, jak chodí prostě. 48. sociální síť jako pro, pro baletky nebo já nevím prostě pro hráče prostě mm -hmm. a tak sakra, neřeší to náhodou jako tu potřebu prostě Facebook skupina. Mm -hmm. No ale tam se přesto blbě vybírají nějaký jako třeba když chtějí pří, pří, příspěvky. Já vím ty vole, ale jako jak velký je, jako na světě prostě e, e, kluby pingpongu jako jo. Sorry, teď to, jo, to je další téma. Jak je to velký, jako jak velký je ten trh jo. A tady se to reálnou potřebu, jak velký je trh. A potom si jako, to tak prostě musí být, pokud investujeme do firm, které nejsou ziskové, mm -hmm. tak co tam chceš jako ekonomicky na tom měřit? Jako a dělat si nějaký, všichni nakreslí ty hokejky, všichni nakreslí, že to bude exponenciálně růst. Mm -hmm. My jsme je taky kreslili hokejky, my to taky umíme nakreslit hokejky a, a málo kdy jsme byli schopni je dodat. Jo. Takže my ani vlastně my tady jako s úsměvem se jako podíváme na ty hokejky, vlastně víme, že realita bude 100 bude jiná realita, že většinou to trvá později jako málo, kteří jsou pašáci, jak hedepy na kreslý hokejku, a my to každý měsíc dodává. Mm -hmm. takových jako pašáků je strašně málo. Mm -hmm. jo. A, a, ta, a kompetence těch founderů, jo. jak jsou na, na sebe naladění, znají se z práce, Jo. Jak, se umí, jak se umí na, na to vyvažovat tím, co, jako kdo umí, jo. Kdo, kdo je ten technický, kdo je ten obchodní, kdo je ten marketingový, kdo je ten, kdo to umí naškalovat tu firmu, kdo je ten operation, kdo, kdo je ten citlivý na lidi, jo. kdo je ten hr člověk, člověk, kdo umí počítat ty čísla a nemajte, nebo chybí jim tyhle kompetence, tak jako bude mít schopnost se obklopit takovými lidmi do budoucna. A hlavně uh, definice startupu. Startup je o inovaci a o uh, rychlým globálním škálování. Mm -hmm. To je definice startupu. To znamená, jestli si otevřete kavárnu nebo si otevřete, uh, uh, sorry, jako další marketingovou agenturu, tak to není startup. Mm -hmm. To je prostě bohu líbí nový podnikání, ale není to startup, protože pokud to nepřináší inovaci a nemáte v plánu jako globální škálování, tak to nenazývejte startup. To, to slovo startup je hodně nadužívané. To znamená, že kdybych já jako marketingová agentura uh, měl zájem o spolupráci s váma, prodávám prostě služby, tak to není ten váš klient. Ne, ne, prostě. ne, to určitě ne. To určitě ne. Mm. Určitě vlastně jako s, to je vlastně o tom, aby si snašel nějakého toho angel investora, který Jasně. jako k tomu věří a dává vás sem nějaký peníze a vlastně na dlouhým horizontu. Prostě a i když ta agentura vám řekne, my máme obrat plácnu, nemluvím o nás, mluvím jako o nějakým hypotetickým příkladu, jo, ale máme obrat 50 milionů, z toho 10 milionů vytáhnout zisk, jsme obrovsky ziskoví, neskutečně rosteme každý rok. E, I tak to pro vás prostě není. Ne, Teď ne, tam ne, jsou ty peníze. jo? To není venture capital, to je private equity. To bude mm -hmm. hodně zajímavý potom už pro nějakého investora. To už jako generuje peníze, mm -hmm. to je zajímavá investice, které, to, tomu investování se říká private equity, že, že někdo, ty máš public equity, což mm -hmm. jsou akcie. No, veřejný, že si veřejně koupíš podíl na nějaké firmě, jasný. anebo si ho privátně koupíš jasný. na nějaké firmě, tak jasný. to je to private equity. Takže venture kapitál je o toho, že my dáme do, do velkého rizika, mm -hmm. ale vlastně očekáváme velký výnos. Mm -hmm. A taky venture kapitál umí jako třeba o 10 per annum překonávat dlouhodobým horizontu burzu. Mm -hmm. Ale bacha, je v tom jeden obrovský triček, že to je on average, a ten average je strašně zavádějící, protože jsou fondy, které vám umí vydělat 12krát peníze, které jste do nich dali, mm. a pak fondy, kde jste rádi, že vám vrátí jedn, jedenkrát peníze. Protože tam je strašně, jakože, a právě, že ty outliers, ty, kteří prostě tam trefí nějaký unicorn, jakože my, kdyby, dnes, kdyby dopadla ta transakce toho, té velké banky do Torota, tak tam už jsme na této tý jedné transakci dělali stokrát peníze. Jo? Mm. A tam stačí v tom fondu potom, aby trefil dva takové věci a, a, prostě a už máš v kapse to, že uděláš třikrát peníze těm investorům. Jo. To znamená, i to vaše portfolio vypadá tak, že někdo je tady, někdo je tady a je to tak jako zubatý? Určitě, no jo. jasně, jasně, určitě jsou tam, tam, tam. Máte tam průsery vyloženě třeba? Průsery? Hmm. Zatím, zatím nemáme průsery v tom, že bychom něco se odepsat, hmm. ale určitě budou firmy, kde když nám prostě po nějaký době vrátí peníze nebo vrátí dvakrát peníze, tak řeknu, uf, dobrý. Hmm. Hlavně, že prostě. Hmm. To se stane. Jako, a to s tím počítáš. Jako, že my vlastně i vysvětlujeme investorům, že na devítiletém horizontu toho Purple Rangers 2 bude třeba 40% firm, který se domníváme, že půjdou go down under, mm -hmm. jako, že že budou do kytek, mm -hmm. A pak, je, pak máš 20% firm, který seš rád, že ti vrátí prostě dvakrát peníze. Pak je 30 firm, kde, seš, kde to je typický, jako vlastně středoevropský uh, středob, exit toho pro ty foundry je, že pro toho investora jsou to třeba šestkrát peníze, jo? protože mm -hmm. jsou většinou technologický exity, že si to koupuje nějaká zahraniční konkurence, protože to má špičkový produkt, mm -hmm. jo? technologicky promakaný. A, a, u, a, a pak tam máš třeba 10 nebo 9 nevím, co v tom portfoliu, proto taky my uděláme 60 firem. Mm -hmm abys jako trefil, že tam máš prostě ty, který ti yes. pak dělají krásný, prostě deset, nebo taky taky stokrát, mm -hmm. jako nás, mm -hmm. těch peněz. Hele, protože nám čas běží neskutečně, tak já tady mám ještě jednu závěrečnou otázku. Vy jako Purple Ventures fungujete podle mě od roku 2019, jestli jo. jsem to správně pochopil. Už jste stihli něco vyexitovat, jako dobře? Hele, ne. Ještě ne. Mm -hmm. uh, my jsme loni měli jednu maďarskou platební metodu exitovat, ale uh, ten regulátor neschválil toho kupce, protože mm -hmm. měl na, na Kajmanech uh, holding company a Kajmany byly na takzvaném listu uh, takového mezinárodního. Yes. Um, mezinárodní organizace která um, jako rankuje v, státy podle toho jak jak je tam jak jsou compliant takzvaně uh, s praním špinavých peněz uh -huh. a kajmany byly na nějakém greylistu, takže to, to ale vlastně to bylo tak trochu požehnání, protože ta firma nádherně a ziskově roste a vlastně generuje cash uh -huh. takže ta i valuace letos dělají takzvaný series B a, a, a jsou vlastně připraveni se když tak necháte ji koupit uh -huh. a ta valuace bude dvojnásobná a potom uh, o tom rotu, ale to neměl být Exit, o uh, tom už jsem mluvil, ab, uh, jsou, uh, je jedna naše technologická firma, která už tři čtvrtě roku vyjednává o zase technologickém Exitu do velkého globálního úplně mega megajméno e-commerceového hráče. Mm -hmm. Um, takže jsou tam věc, některé věci na spadnutí, mm -hmm. pak bych mohl jmenovat další, ale to, to není asi podstatné. Takže zatím ten exit nebyl. Ono taky, když takhle, my jsme fakticky udělali první větší investice ve 20. A, a my máme jako medián stáří těch našich investic zhruba dva roky. Tak to je jako vlastně přirozený v tom venture kapitálu, že? Uh, a navíc ještě u nás ten Purple Ventures 1 byl vehikl, který byl takzvaně Evergreen. A takhle jsme řídili očekávání těch zakladatelů, že my nebudeme tlačit na ně, aby mezi během pěti až sedmi let jsme potřebovali ty peníze zpátky, protože my jsme to jako vlastně něco jako family office, se tomu říká jako dlouhé dlouhý peníze. – Já právě přemýšlím nad tím, jestli celá tahle vaše hra je o tom exitu, nebo vlastně vůbec. Jestli to celý jde jenom hrát tak, že vám ty peníze generujou. A ten exit je spíš jenom nějaká třešnička na dortu. No, u venture capital se určitě hraje tak, že to je o exitu. Mm -hmm. Že tam se určitě venture capitaloví investoři nikdy ne, nejedou v těch investicích na, na dividendy mm -hmm. z těch firm. Jo? Vždycky je to o exitu, ten hlavní výnosem o exitu, a tlačí na to, aby v nějakém období, typicky 5 až 7 let po té, co tam stoupili, mm -hmm. že chtějí jít z kola ven. Skola ven a zároveň my, když se nám, nám se může stát, že my firmu, kterou jsme zainvestovali letos, příští rok dostaneme dvakrát peníze a jdeme pryč, protože to koupí strategický partner, tak jsme úplně v pohodě. Mm -hmm. Nebo Je rozdíl, si člověk vydělá dvakrát po osmi letech, Mm -hmm. peníze, anebo druhý rok, že jo? jo to má jako ekonomicky úplně jinou Jasně. hodnotu, že jo, ty peníze. Takže toho mu se vůbec nebudeme bránit. A pak jsou ještě jako krásné věci, že ty uděláš takzvaný částečný exit. Jakože tam je další investiční kolo, už tam přichází velcí investoři a chtějí už jako začít pomalu vytěsnovat ty malí. A tak nám třeba nás vyplatí, třeba si od nás koupí půlku našeho podílu mm -hmm. za hodnotu v tom dalším kole. Takže my nám se krásně vrátí, prostě řeknu, prostě pětkrát peníze a, za, a ještě tam máme jízdenku na to, aby se to dál zhodnocovalo. Tak to, to, jsou skvělý jako případ. A to, tohle určitě budeme rádi za to. No. Hele, mě by zajímala ještě jedna věc. V rámci, jak moc propojený jsou projekty Purple Ventures a ten tvůj, jestli ti třeba vlastně Purple s tím nějak pomohl a případně jestli... To, co vlastně děláš v rámci elektrodeda, třeba i ovlivňuje to, jaký projekt byste chtěli do Ventures dostat a podobně, jestli to je téma. Já jsem to měl striktně odděleno, mm -hmm. v čem mi jako vlastně kluci vyšli vstříc, že mě uvolnili na ten jeden den. Jo? A, a věřili mi, že si to umím jako časově uspořádat tak, aby to nebylo na úkor toho, mm -hmm. té mé práce. Jo? A teď se děje, musím říct, teď ještě abych teda odpověděl, což já vždycky strašně zlohově odpovídám. Uh, abych odpověděl, tak um, já jsem se striktně vyhýbal v tom investování těm tématům kolem elektromobility mm -hmm. a obnovitelných zdrojů energie, ale i pragmaticky, protože si myslím, že oni už jsou za tím inflection pointem, mm -hmm. že ten čas byl před lety a ne teď do nich, jako v rámci venture kapitálu investovat. Mm -hmm. V rámci private equity to něco jiného. Mm -hmm. To znamená, že jednak si myslím, já už tomu tak moc rozumím, že si nemyslím, že to je vhodný na tam mm -hmm. investování, investování. A v případě toho elektrodétu, tak tam jsem si to dost striktně odděloval, že já jsem vlastně jenom říkal, nebo měl napsaný na stránka, že jsem jako ekonom. Mm -hmm. jo. Takže teďka, teďka budu mít první videa, kde tam je jako malá ochutnávka, kdy třeba jedu tím elektromobilem do Curychu, tak říkám, proč tam vlastně jedu? Proč jedu do Curychu? Mm -hmm. Protože tam jedu prostě na nějaký investiční event a že připravujeme nový fond a tak, tak to tam vlastně jako zmíním, jako kdo vlastně já jsem. Jako. Mm -hmm. Protože já vlastně i říkám, že jsem jako nezávislý autor, který vlastně není ekonomicky vůbec jako spojený s tím světem té elektromobility a obnovitelných zdrojů energie. A nikdy jsem v té branži nepracoval. Takže teď vlastně i možná trochu víc začnu říkat, co vlastně já jako dělám mm -hmm. jako v tom svém soukromém životě. Je to vlastně jako pro tebe, být důležitý, je pro tebe důležitý být nezávislý v rámci toho, abys mohl O elektromobilitě, fotovoltaikách, čisté energii mluvit vlastně úplně nezaujatě. A kdyby tak. si měl v plný nějaký takový tak. projekt, tak by to byl problém, jo? A uh, kdyby jsi měl firmu, která vyrábí fotovoltaiky, no já jsem si baterky, cokoliv. Teď mi to třeba vlastně ekonomicky je mi to líto, uh -huh. proč jsem si třeba ve 2019 nakoupil akcie Tesla. Uh -huh. jo. Uh -huh. Ale vlastně to bylo to, protože já jsem chtěl být nezávislý, já jsem nechtěl vlastně mluvit o Tesla, Hess, z ostatní, protože jenom protože mám jejich akcie. že uh -huh. tomhle to mám jako fakt striktně prostě. A to je jako taky udělání. mimochodem zajímavý téma. To, ta vyváženost mezi těma uh, automobilkama v rámci toho kanálu. Uh, ty Teslu máš? A, Mám Tesla, a jezdíš, nebo je to tvoje no, no. asi primární auto, jestli no, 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 jsem to správně no. pochopil. Dokážeš i tak být nezávislý a, a, a hodnotit Snažím prostě se o to, no, Porsche. To, snažím se o to, to, rozhodně, no, se to, to snažím. A já totiž s tou Teslou zase vlastně ve finále jezdím poměrně málo, jako vlastně mm -hmm. spíš jezdí paní. A máš jakoby nějakého favorita, a třeba to ani nemusíš říkat, ale je pro tebe někdo v rámci tady toho oboru opravdu to číslo jedna, anebo vlastně tam už je to tak, Zatši. že. Mm -hmm. Jo, já to rád řeknu. Myslím si, že teď teď vloženě, kdybych, když se mě někdo zeptá, nějaký kamarád hele, já už o tom začín, začínám o tom vážně přemýšlet. Tak, já řeknu hele, já si teďka se mi mění postoj v tom, že já budu vlastně spuru hodně po poměru cena výkon. Mm -hmm. v té elektromobilitě, jo. Mm -hmm. A mně se jako pod rukama stalo to, že já jsem začal tvořit ve 2019 v lednu. Jo? A mě nikdo nemůže jako podsouvat to, že já se tady vezu na jakékoliv vlně nějakého Green Dealu a takhle věcí. To bylo dávno, já jsem začal dávno předtím tvořit. Jo? Mm -hmm. To znamená, že já si furt jdu svojí. Ale vlastně ze situace, kdy jsem byl před lety byl nadšení z jakéhokoliv nového elektromobilu, hrozný nadšení, jako ty další elektromobil, to je pecka. Jo. Tak dneska už je to o tom, že si myslím, že jakmile se vypustil ten jeans z lahve, že se říká tak, a elektromobilita je vlastně to, čím budeme všichni jezdit tak pak s tím musí přijít, ale, ale musí být teda cenově dostupná. Mm -hmm. jo? a není možný, aby nejlevnější elektromobil stál milion korun. To je prostě špatně. A to je fakt frustrující teďka, že se lidem řekne tak a o 2035 si nic jiného nekoupíte. Mm -hmm. A my se jdou podívat, co teda, teda mám, pod tím se podívat, A on nejlevnější jako 800 tisíc. Jako. To je přesně, to je fakt frustrující. Jako jo. No ale zároveň uh, my vidíme, jak, jak ty ceny klesají. Ano, ano, ano. ano. To a, teďka, a proto já vlastně teďka můj Vlastně v těch videích já se posouvám k tomu, že což jsem dřív nedělal, že já budu vlastně kritický k tomu poměru cen výkon. Mm -hmm. To znamená, že abych byl teďka na té pozitivní vlně, já si myslím, že nejlepší poměr cen výkon je dneska si pořídit tu výrazně faceliftovaný Tesla Model 3 Highland, a, a Highland mm -hmm. který za dokolku která má lithium železo fosfát baterii, to je nesmrtelná baterka, dá se nabíjet to 100 nehoří a tak dál. Mm -hmm. Takže žádný starost je s ním a vydrží dvakrát tolik cyklů než ta uh, nickel medal, teda než ta uh, lithium mangan kobalt. Um, a ta s strašně za dokolky sluší a tohle auto je prostorný, to je někde mezi oktávkou a a, a, a tím... Kolfem, možná? Ne, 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 navíc. ten, ten dvě, To větší auto než Otávka. Karok, superb. Jo, mezi, mezi, <laughs> mezi Oktávkou a Superbem, okay. co do vnitřního prostoru. Kufr to má 590 litrů, mm -hmm. to ještě to má ty kufry 2, za rokolka 300 koní, necelých 300 koní, a v ltp dojezd to má 554 km. My, když jsme si koupili model 3 domů, mm -hmm. tak to byl long range verze, teda čtyřkolka, a, a ten model. Modelový rok 2020 měl VLTP 2 z 560. Hmm. To je jenom o 6 km rozdíl. Jo. A navíc to naše auto se nemá správně době na 100%. Protože prostě, jo. Takže vlastně efektivně tohle prostě bude jako lepší auto, krásně odhluční a tak dále. To je nejlepší poměrce na výkon. Mluvili jsme o tom Volvo EX30, e mm -hmm. Paráda. To je taky jako špičkový poměrce na výkon, ale je to prostě kompaktnější jako městský crossover a bude to neskutečně zábavný sezení, si myslím. Ale obě dvě tyhle auta co mě třeba osobně na nich sere, to musím říct takhle, je, že no ale my jsou vyrobeny v Číně. Mm -hmm. jo, takže si kupíme Číňana, podpoříme čínský. To proti čemu si vlastně začal bojovat a na začátku to říkal svým způsobem, tak vlastně teďka se nám to tam vrací zpátky. Na ne, začátku to mě, to... Já jsem nezačal bojovat, já jsem proti Číně, já jsem bojoval proti znečištění. A ono bo, je jako třeba tenhle ten mikrofon, hele, jako je to čínský znečištění, anebo je to naše znečištění, když to bylo vyrobené v Číně? Jako. No, a to, to znečištění tam z něčeho, z něčeho pramení, že jo? A pokud my si tam vlastně jsme si přesunuli výrobu do Číny a udělali jsme si z toho takový jako dedikovaný eh, pracoviště na výrobu všech těch věcí a kolem toho zpracujeme. Tam i ty emise, že jo? Přesně tak, přesně no. tak, jo. Až, a spíš... až to smrdí radši tam než tady. No, jasně, přesně tak, to bylo jako pokrytecký. ale mě na tom spíš trápí to, že my vlastně si podřezáváme větev, že že Evropani by měli kupovat jako evropské produkty. Jo, protože kdo jiný už je teda má sakra kupovat. Jo, takže to mě na tom trápí, jakože vlastně my podporujeme vlastně inovační potenciál a ten výrobní potenciál Číny, když si kupujeme jejich takhle sofistikované produkty. Jo. Na druhou stranu, kdyby jsi byl uh, majitelem té automobilky a potřeboval to auto nechat vyrobit a měl bys Takovýhle podmínky v Číně a takovýhle podmínky v Evropě, tak by se pravděpodobně racionálně rozhodnul proto vyrobit to v té Číně, kde ty podmínky budou zřejmě násobně výhodnější. No, ale tak Evropa musí makat na tom, aby prostě jako automatizovala, robotizovala, prostě to nemůže být tady jako odborová organizace jedna velká jako Evropa, jako jo, že my tady prostě, my tady chceme hlavně zachovat ty jako pracovní místa, ale pro koho? Teď tady máme skoro nulovou nezaměstnanost. Teď ty, ty automobilky neumí. Firmy obecně neumí sehnat to, jak se teďka, no ale elektromobily bude hrozně jako disrupce prostě pro autosalony nebo servisy. No a teď tam ty lidi, ne... teď tam ty servisy nejsou schopný sehnat práci. Jako. Hmm. A tak jako bylo prostě po druhé světové válce v zemědělství bylo, já nevím, kolik přes 50% populace prostě bylo v zemědělství. No a teďka kdybychom jim řekli, no a teď to tady bude jako ten traktor, to prostě zvorá, prostě celý tady tady bude jeden člověk, který to tím traktorem udělá prostě práci jako 50 lidí. No počkejte, ale co mi těch za 50 lidí bude dělat? Hmm. Jako no a ta ekonomika se s tím poradila, prostě se s ním poradí, tak budu fot montovat fotoboltaky. Prostě a, a ten výsledek je ale takový, a o tom jsme se bavili vlastně na začátku před letím rozhovorem, že tady máš e, dvoulitrovou oktávku dýzlovou za 830 a pak máš teda no, právě nově představený e, Volvo elektrický, který je pouze o 50 000 dražší, s úplně jinýma parametrama, kvalitou, zpracování, všeho. E, a to je vlastně ten výsledek potom toho, jak, jak, k čemu vede ta, za, ta konzervativnost v rámci toho, co ty evropské automobilky dělají. A když se ještě teďka se bavíme o americkém autě vyráběném v Číně, ale bavme se o čínském autě, který se sem importuje, různé ty značky, které já nevím. Třeba ani G4, no. No, anebo, no vlastně a jasně, jasně, auto. A jasně, ale a nebo patří státní firmě. Nebo čínský. značky, které třeba neumíme ještě ani vyslovit a možná no, jsme o nich ještě ani neslyš, neslyšeli. A... Ano, přesně tak. A, a to, jsou, to jsou jako minimálně eh, podle toho, jak to vypadá, tak to vypadá skvěle a ta cena je opravdu poloviční oproti tomu, co vyrábíme tady. A jenom otázka podle mě času, než, než, to sem fakt jako dorazí a ty lidi zjistí, že ten zajíc běží jinudy, než, než tady koncert. Ne? No tady bude zásadní věci se budou dít. Jo. Tady hmm. uh, vlastně hele, to, co, to co, si myslím, že je obrovský problém, já už jsem ho dneska vyslovil, je, že my jsme vlastně ztratili ten inovační potenciál hmm. a my nemáme tu schopnost jako rychle ty věci měnit. Jo. Už to jako dochází k těm automobilkám. V, v Oldswagen už řekl, že teda nebudou mít já nevím, kolik 60-měsíční inovační cyklus, ale že ho budou mít 36-měsíční a že teda nebudou tři zimní testy těch nových aut, ale bude jenom jeden zimní test. Jo. Protože takhle to dělá tesla a vlastně jako hmm. ty auta nejsou špatný. Jako, ne, jo. Uh, zpátky ještě k těm autům, to znamená, u nových elektromobilů bych. Uh, Koho bych ještě tam jako doporučil, no? Jo, teď je zajímavý, že BMW, zase bych je pochválil, že vlastně si řekl, aha, tak tady dochází jako k té disrupci toho industrie a je potřeba hrát tu hru. Takže třeba nejlevnější teďka X1 je i X1 mm -hmm. bateriová mm -hmm. a stojí 900 bezdaně. Nebo 875 tisíc bez daně stojí to auto. A je to krásný, velký, v podstatě z mýho pohledu, jestli to má 500 litrů kufr, a krásně prostoru nad hlavou, na kolena a tak, to je prostě krásný, velký dneska SUVčko, i když je to ta X1. Jo. Mm -hmm. A vlastně je dneska takhle, jako jo, ty teď to, teď to, teď zase, dej, tak koupím si bávo, jako, nebo si koupím tu oktávku. Když, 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 je tam tenhle ten... Tak to je no úplně, jo, jo, Takže najednou se začínají věci dít, že vlastně ty ostatní zvedli tu rukavici, někteří. Mm. Ale zase jsem byl třeba velice kritický vůči mý vlastně srdcovce nedávna tady Nošovický, nošovická kona, že to bylo jako vlastně předělaný spalová, který měl ale boží spotřebu, krásně se s tím jezdilo a tak. malý crossover, no ale jenomže jako když nás to nechali minulý týden jako testovat v Nošovicích a testovací auto stálo 1 310 000 korun jako aby to mělo trochu sedačky a tak, tak to je přece úplně mimo mísu. A není to stejný příběh i Eniaka? To je stejný příběh. Hmm. To je stejný příběh. Jakože na začátku letošního roku Tesla radikálně zlevnila auta a já jsem vlastně oslovil s Forbesem jako všechny automobilky a vlastně víceméně všechny řekli, my máme svých objednávek dost, Tesla nás nezajímá, to je úplně jiný segment, to prostě... to. Hmm. Já si myslím, že během následujícího půl roku... Všichni budou muset ty auta zlevnit. Všichni. Protože už, na, už jim do, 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 dobíhá. Už teďka jsou vlastně. Najednou jsou billboardy, najednou jsou jako incentivy prodejní, najednou, když se jde podívat člověk, jak velký dávají slevy na skladovky a tak dál. tak už je to dobyhlo. Oni už ten backlog, co měli ještě po covidu, prostě výrobní, tak ten už tam není. A vlastně budou muset i s těma cenama jít dolů. Je otázka, jestli oni můžou, jestli náhodou jsou schopni vůbec za tu cenu ten elektromobil, nebo nejenom ten elektromobil, ale i tu blbou oktávku vyrobit. Jestli, jestli oni, kdyby se náhodou chtěli přiblížit k těm cenám, k, který dělá Tesla a to, to, co oni s těma cenovkama jako dělají, je neuvěřitelný úplně. Tam se fakt jako bavíš o tom, že všichni zdražují a Tesla radikálně zlevňuje. Tak jestli vůbec oni na to mají prostor v té marži a jsou vůbec toho schopni. No tak pak ale budou muset jít jako do, do, do radikálních řezů hmm. v tom, jak inovují, to, jak ta auta vyrábí. Ale... A prostě to nemůžou být ty obrovské a politické byrokratické organizace, které to jsou. A pokud to nezmění sami, tak nepřežijí. Ale to, tak, takhle jednoduchý. to přece nemůžou stihnout, protože takováhle změna musí trvat 10 let. Ne, ne, nemají na to 10 let. Hmm. To Může nemají, to, jo, let. to je jasné. To ale... prostě musí, musí přejít do režimu. Hmm. A dokud ještě to vydělává peníze, tak musí tyhle ty změny udělat. A teď je to ještě vydělává peníze. Teď na to mají čas. A musí udělat radikální řezy. Musí prostě o 40% snížit náklady. jako A všechno to, co není totálně kritické, tak prostě musí. Sorry, ale takhle se to prostě dělá. A pokud to neudělají oni, tak nepřežijí. Hmm. Nepřežijí. Já a jako... můžou lobovat doproti, jak chtějí. Tohle je větší. To oni udělali strategické chyby jako ty evropské automobilky, že si mysleli, že si odlobují Euro 7, že si odlobují nějaký elektromobility, ale to není o tom, že tady něco chce Evropská komise. To je o tom, že uh, Severní Amerika jednoznačně jde k, cestou elektromobility. Mají tam ten Inflection Reduction Act a do roku 2035 to taky vlastně bude elektromobilní. Čína, tam už se dneska prodává 30%. Každý měsíc se tam prodá nových bateriových elektromobilů. To už a takové tři čtvrtě milionu každý jediný měsíc. 30% nových aut jsou čistý bateriové elektromobily tam už vlastně začíná mít obrovský problém jako cokoliv, jaký všechny nejaponské značky, které jako nevsadili na tu elektromobilitu, víma Tesly, tak to tam je obrovský problém. Pardon, všechny nečínské značky, mm -hmm. protože jsem myslel na to, mm -hmm. že největší problém je japonský. Mm -hmm. ty to totálně vlastně jako se snažili jako taky odlobovat jako doproti, že my máme ty hybridy a vodík. A to je to to, to řešení jako jo, takže prostě úplně jim ujel vlak a naopak to jakoby arrogantně lobovali doproti, tak ty budou mít ještě, ještě, ještě těžší spaní než ty evropské automobilky. A, a Takže bál bych se hodně, no. Já jako co by eh, kapitalista a příznivec eh, volné ruky trhu a tak dále vlastně, ať se to klidně stane, ať pokud někdo zaspal dobu a někdo je lepší, tak ať ten lepší vyhraje. Na druhou stranu tady je trošku problém v tom, že na ten evropský automobilový průmysl je jako navázaná ekonomika celé Evropy, když jenom Škodovka tvoří v Česku Tomáš 7% vzal HDP. Ten, stejný recept těch Spojených států. A, ten, a to oni ten Inflation Reduction Act říká, milí američané, pokud si koupíš elektromobil, který byl vyroben na území z Severní Ameriky, včetně jeho akumulátoru, dostaneš 7,5 tisíce dolarů slevu. No a co se stalo? Všechny automobilky, které tady chtějí být ještě v roce 2030, jich přežít, tak oznámili, že budou vyrábět automobily, elektromobily, včetně akumulátorů na území Severní Ameriky. To je jako od Mexika po uh -huh. Kanadu. No tak proč? Tak to udělejte, tak proč nemůže a Evropa a kdo udělat by to A kdo by to za tebe měl udělat u nás? U nás myšleno v Evropě. No tak by se asi by bylo jako žádoucí, aby se domluvili na Půdě Evropské unie, že takhle tohle bude úplně stejný pravidlo napříč jako evropský ne, EU. 20, a, a, 26. A 20. Problém je, že když se podíváš na na to, co ti uh, politici říkají uh, směrem k lidem, tak oni vlastně říkají pravý opak. Oni říkají, nezakazujte nám spalovací motory, uh, ne, nedutujte elektromobily. To říká český politik, český, slovenský, maďarský. No jasně, tak uh, dobře, tak uh, ty, kteří jsou spojení tady. Tak to, vědá, je jiný je, téma, AFD, to je v jiný téma. My jsme tady, působem. To je si pamatuju, jak se za komunistů říkalo, tatínku, tatínku, kdo je za těmi ostnatými dráty? My, chlapče, my. <laughs> Takže my jsme tady ten skanzen teda toho fosilního výroby fosilních hmm. aut a skanzen pálení uhlí. A my chceme, aby se nám ten ubrus nebo ten koberec nepotrhl pod nohama. Ježíš, ten svět se mění a my chceme, my tomu zabráníme. My tady, čeští politici, kteří prostě jsme tady vlastně jako pod tlakem lobbingu, jako tady automobilek nebo tady uh, uhlobaronů, jako my to budeme budem lobovat doproti. Dobře, tak to je to bude jenom horší, ten pád bude hmm. jenom horší. Hmm. To je prostě špatně a je to zase strategicky špatně. Prostě máme nekompetentní, v tomhle máme vlastně nekompetentní lídry, kteří jsou vlastně jako v podstatě jako poslouchají tomu zájmu těch, kteří a, tuto hru nemůžou vyhrát. Jako uhlobaroni a, a výrobci fosilních aut to nemůžou vyhrát. To je exponenciální změna. Ta už ta, ta dávno opustila, jako ten vlak dávno opustil nádraží a během roku 2027 už v podstatě, nebo po roce 2027 všechny elektromobily ve, v, ve všech segmentech budou elektromobily za stejné peníze nebo levnější než spalovací auto. A my dva umíme, víme, že ten provoz elektromobilů je jako dramaticky levnější. Ten je hmm. za třetinový náklad nebo poloviční. Třetina, zhruba třetina to je, no. No. Napadlo tě třeba někdy se do toho trošku víc angažovat a mluvit třeba s někým z politiky? Nebo zeptal se tě na to někdy? Chtěl někdy někdo nějakou konzultaci, radu? Přizval tě někdo někdy do nějaké prostě poradního výboru nebo něčeho? Stručná odpověď, odpověď ne. Tak ti lidi o tom nemůžou vůbec nic vědět? Přesto jsou ti, co o tom rozhodujou. Nebylo by možná nejlepší vlastně jako těm lidem to vysvětlit, tu problematiku, jaká skutečně je? nebo třeba to vlastně ví a jdou do protivky, protože to je dobrý volební téma, a nechte nám naše spalovací auta a ty voliči na to slyší. To jako, slyš, že, no. Víš, já si prostě přemýšlím, jako když, když ty máš ty páky k tomu, máš nějaký dosah, máš nějaký, nějaký know-how v té oblasti, jestli, jestli s tím můžeš nějak pomoct, prostě minimálně tady v rámci tohohle toho malého regionu. Já s tím pomůžu rád, ale tak asi mě, <laughs> já jako těžko budu se tam spát panu Fialovi. Hmm. Ale je to, to, se to, přirozeně stane, no. Tak jako, hele, já už jsem točil rozhovor s Marianem Jurečkou jako místo vlády, což byla ale o moderní energetice, s panem Hladíkem jako s ministrem životního prostředí. To jsou dva jako chytrý chlapy. Uh, je lehce tamto téma elektromobility bylo, kdy oni říkali, že vlastně by rádi, aby byla podpora pro fyzické osoby na nákup elektromobilů z, z gestce právě ministerstva životního prostředí že chtějí udělat podporu teďka pro firmy nějakou, uvidíme, jak to zase dopadne, uvidíme. Jasně. Tak popřejeme si hodně štěstí tím pádem. Přesně tak. Honzo, já děkuji moc za rozhovor a jsem moc rád, že jsi přišel do podcastu. Děkuji pěkně, Tomáš. Děkuji. Tohle je podcast 69 dní po splatnosti a jestli se vám líbí, tak nám určitě dejte follow nebo like a neunikne vám žádný nový díl. Můžete nás sledovat taky na sociálních sítích nebo na webu justmighty.cz. Moje jméno je Tomáš Pol a budu se moc těšit u další epizody.